Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu pořadu Telling Talk. Dneska tady máme jednoho z nejlepších českých freeridových jezdců a taky zabijáka kopců, Richarda Gaspy. Gasperotyho, čau. Čau. Mě tak napadá, ty pocházíš z Mostecka, tam někam. Spíš z Chomutovska, takže Jirkov, no, Georgetown. Hezky, hezky. Georgetown, no. No, ale to tvoje jméno to úplně není jako Mostecko. Hele, není, no, tak já jsem vlastně, nebo takhle, děda se narodil v Itálii, že jo, za druhé světové války, jak byl ten odsun z těch vlastně, jakoby, z toho Trenta, že jo, za druhé světové války, ten odsun těch lidí, takže vlastně on přišel s tou vlnou sem a to vlastně jako je moje jméno, ale italsky neumím, no. Jo. Učím se pomalinku, ale... Původem z Itálie, není to žádný pseudonym, ne, nějaký... Ne. By Ital z Jirkova, no. Prostě to je... Jako... Super, no a ty vlastně jezdíš na kole už celou věčnost skoro. Hele, jezdím vlastně od nějakých 9 let, co jsem jezdil ještě za Svazarm, že jo, v té době. Tak, teď jsem si na něco vzpomněl, to je jedno, to tady nemůžu, to tady nemůžu propálit. To když tak vystřihneš, no, tak řekni, jako, já si pamatuju ještě dobu, kdy jsem si mohl vybrat, tvé, kam chci jít, protože jako do skauta ten neplatil, že jo, tak kam chci jít, jestli, takže jestli chci jít do Pioníra nebo do... Jasný. Takže já už tady samozřejmě funguji nějaký roky a od 9 let vlastně jsem začal jezdit bikros ještě za Svazarm, to jsme spadali pod plochou dráhu. No a vlastně se to odvíjelo furt přes bikros, že jo, pak přišli po revoluci horský kola, tak jsem začal jezdit na horských kolech a zatím jsem to bral vždycky jenom jako sport, jako zábavu. Nikdy vlastně mě to neživilo a začalo mě to živit teprve od roku 2009, kdy jsem se rozhodl, jestli jako skončím s prací, kterou jsem dělal, a dělal jsem obchodního zástupce za firmu Dakine tady. A řekl jsem, jako do korporátu se můžu vrátit kdykoliv, ale tohle je jako pro mě jako šance to zkusit. No a vlastně od roku 2009 se živím vlastně kolem. Uh-huh. A jaký jako byl ten přechod, teda, když jsi si řekl, že prdím na korporát? Ten přechod nebyl úplně jakoby jednoduchý, protože samozřejmě já jsem hnedka po škole, protože jsem jako mechanik pro měřící přístroje a zařízení, jsem rovnou měl práci a vlastně staral jsem se o výměníkové stanice, jako změnu z analogu na digitál. A dělal jsem to asi 8,5 let, pak jsem odešel jsem do Prahy a pracoval jsem rok ve stavební firmě, ale vlastně tam byla i distribuce, pod tu stavební firmu spadala i distribuce bikeových komponentů z Kanady, takže tam jsem víceméně jako fungoval. A pak jsem dostal nabídku do Dakinu a vlastně nikdy jsem to nedělal jako obchodního zástupce, takže jsem měl na starosti, ještě s Pindou, s kolegou, jsme byli dva, měli jsme na starosti vlastně 280 zákazníků Čechy a Slovensko. A to pro mě bylo úplně jakoby něco, co jsem předtím nedělal, takže jsem se vlastně znova učil a do toho jsem jezdil, že jo. Takže jakoby, když jsme lítali třeba na meeting do Oregonu, tak vlastně ty kluci, kteří dělali ten Dakar, tak mě znali, ale z toho bajkového prostředí, jo, že jo. A najednou jako já jsem začal pracovat vlastně v tom jejich odvětví, takže to bylo jako super, že se to doplňovalo. Mm-hmm. No a... Proč se na to ptám, vždycky ten přechod jakoby z toho teplého zaměstnání takhle na ten freestyle, no, a pak, život? Pak přišel vlastně ten zlom, kdy já jsem vycestoval do Kanady, jako už jo, samozřejmě po několikátý, a kluci mi řekli, hele, u nás běží bajkový kempy, proč to neděláte u vás? Já říkám, tak jo, tak jsem to rozjel, že jo. Domluvil jsem s MŠMT, tak aby vlastně proběhla nějaká ta akreditace, aby to bylo správně. No a už se to zašlo tak hromadě, že jsem nestíhal ani jednu stranu, ani tu druhou a řekl jsem si, hele, tak teď jako prostě jdu to vyzkoušet. A šel jsem to vyzkoušet, samozřejmě to nebylo nic jednoduchého, protože jsem poprvé v životě jako šel tyvo, na nějakou dobu asi 2 měsíců na pracák. A řekl jsem si, tyvo, jako, a u nás v Jirkově, že jo, s kým se tam asi štenguruješ, jako kdo bude první u okýnka. Tak to bylo taky jako pro mě...
nemoc příjemný v období, ale vykompenzoval jsem to, vlastně ty začátky jsem vykompenzoval s tím, že jsem si udělal ještě atestaci jako tatér, takže já jsem zimu vlastně vykryl jako druhý tatér v tetovacím studiu Jan Kálen v Chomutově, kde mě zaměstnal vlastně jako kámoš. A takže já jsem si nomé udělal jako atestaci jako tatér ještě ke všemu. Tatér v Chomutově, to je ještě takový jako... To je ještě taky super. Ale je dobrý, že za náma jezdili klienti vlastně jako z Německa. Aha, jako, já jsem měl víc jako kliošů z Německa. Takže to bylo super. No a pak samozřejmě ta cyklistika vlastně tím způsobem narůstala, protože já jsem nejenom, že jsem dělal kempy, ale ještě jsem jezdil a ještě spolupracuji s firmama, kde pomáhám vyvíjet jakoby nový bajkový produkty a funguji jako testovací jezdec, jako takový jakoby kreativní vizionář na určitý projekty a dělám i nějaký produktový design a i normální design. Takže vlastně se to všechno skloubilo a najednou jako to tetování jsem musel odříkat, jakože prostě to nestíhám. Takže jsem zase skončil zase s tetováním, protože vlastně na úkor toho, že jsem nedokázal níst tu tíhu toho, že musím ty lidi odmítat a řešit jiný termíny, že jsem konec a tak jdu opravdu teď jako na full time na kolo a musím říct, že vlastně dneska mě to jako plnohodnotně živí, ale není to vlastně jenom jízda na kole, ale je to všechny ty věci okolo, které nejsou vidět. A je tam vlastně spoustu takového toho back officeu, který se řeší a vlastně než se vyndá nějaký video, že jo, než se vymyslí nějaký projekt, než se to natočí, než se to vůbec jako připraví pro ty média a ta komunikace s těma médiama je strašně dlouhý proces a teď já prostě těch projektů mám víc, takže oni se jako prolínají, jo, tak někdy už se připadám jak blázen, tyhle, že vlastně už potkávám v zatáčce i sám sebe, jo. Jasný. No vlastně, když se vrátím k těm spolupracím, jak jsi říkal, že ty jich máš vlastně za sebou jako mnoho. V současnosti třeba Ford, Mercedes, Bosch. Bosch je vlastně novej teďko, vlastně to je e-bike systém, takže já necítím se, že by jsem byl úplně starý jako kvůli elektromobilitě, jako že by jsem přesedlal na e-bikey, ale e-bike je vlastně pro mě trošku jiný sport, je to cyklistika, ale furt je to jiný sport. Jako baví mě to s tím, že vlastně to doplňuje to biokolo, to doplňuje úplně trošku jiným segmentem, je to blíž třeba i k té motorce, jakože to tak jako funguje, ale je to prostě takový jakoby nalití nový krve mě dožil, protože vlastně jak jsi zacyklený v tom procesu toho normálního kola, tak říkáš, tyjo, a co ještě dál, co jako ještě, je to furt stejný, že jo, jako tyjo, to je prostě jako, pff, co no, jako. Myslíš si, že elektrokola jako pomáhají tomu sportu tam nalejt jako víc lidí i takových těch méně aktivních? Hele, no, já si myslím, že spíš jakoby, ani ne sportu, já si spíš myslím, že je to samozřejmě, všechno se to odráží od biznesu, že jo, takže já když řeknu příklad, jo, tak jako je nějaký manažer, který prostě tady má svůj teplý kancel, má rodinu, má hypotéku, ty vole, a řeší teď, jako, kde bude lítat, co, jak, ty vole, ježišmarja, tak já musím domů, ty vole, že na tohle, v práci tohle, já bych sem chtěl na to kolo, protože jsem biker, ty vole, nemám na to čas, ty vole, teď se brzo stmívá, ty vole, co jako mám dělat, že jo. Tak on na tom elektrokole vlastně za stejný čas, což se jako třeba řekne, hele, vyšetřil jsem si hodinku dneska, vyjedu na kolo. Když se oblíkne, že jo, tak prostě jako má 4 hodiny v hajzlu. No a udělá si nějaký rádius. A on udělá si furt stejný rádius. Ale vlastně na tom elektrokole on si udělá 2x tak dlouhý rádius a přijde stejně unavený. Jo, že vlastně není to o tom, že jako ti záleží, jako kdo jak si pomáhá, ale je to o tom, že vlastně tě to udělá větší rádius, že ty můžeš objevovat víc věcí a vlastně najednou je i jízda do kopce pro tebe jako zábava. Že i technická jízda do kopce vlastně v tuto chvíli může být zábava a stavěj se. Teď jsem zrovna byl řešit, že budeme designovat první uphill flow trail v České republice, což je výjezdový trail na e-bike. Mm-hmm. Ale je tam přísun vlastně v tom, že dneska se ten člověk, když se jde rozhodnout, že navážu na toho manažera, když se jde rozhodnout a řekne, mám si koupit tohle šlapací kolo anebo to elektrokolo. Já to elektrokolo asi využiju častěji, protože díky tomu, že já nemám ten časový deficit, jo, životní, jasný. Tak tohle to mě vlastně bude bavit víc. No. A myslíš si, že ten trend v těch elektrokolech je třeba podobný jako u aut, že fakt jako
ty auta elektrické jsou tlačený a že přijde doba, kdy budou jenom elektra a normálně. Pro mě je to taková otázka, kterou jako samozřejmě, já bych se měl hájit tohle tu zelenou energii, ale já si myslím, že jako vůbec na to jako planeta ještě nejsme, nebo jako vůbec my tady v Evropě máme nejpřísnější vůbec jako povolenky na cokoliv jako v tom Green Dealu a nejsme na to ještě připravený. Jako, jo, životnost solárních kolektorů, nevím, 20-30 let, co potom s tím, jako, jak to budeme recyklovat. Dneska je prostě větrná elektrárna, než si na sebe vydělá, aby se vyrobila spoustu energie, kolik toho vyrobí a ta technologie vlastně postupuje dál, takže dneska se třeba zavírají starý větrné elektrárny, které fungovaly třeba 5 let, tak se normálně vypne, protože to, než jí zlikvidovat, je strašně finančně náročný, tak ji radši vypnou, protože mezi tím už vyvinul za těch 5 let lepší, výkonnější větrnou elektrárnu. Takže vlastně my postupujeme dál, takže za mě nejlepší, jakoby samozřejmě máme tady uhlí a další zdroje, které jakoby ty lidi neradi vidějí, ale já si myslím, že důležitý je mít, protože to je taková ta pojistka a mezi tím opravdu vyvinou něco, co vlastně dokážeme jakoby nejefektivnější jako zpracovávat, což je jakoby tu sluneční energii, vodu, že jo, vítr, prostě tyhle ty věci, ale zatím si myslím, že ještě nejsme jakoby, ještě není vyvinutý tak technologicky zdatná věc, která prostě řekneme, a to je ono, stojí to tolik a teď nám to vlastně 50 let bude dělat tolik energie. To ještě prostě jako si myslím, že ještě nikdo jako nedostal. No. A je to stejný jako s těma elektroautama. Prostě se tlačí elektroauta, ale z čeho to budeme dobíjet do budoucna? Jaká bude ta likvidace baterií a tak? Uvidíme. A elektrokola samozřejmě mají stejné restrikce a dneska už existuje tak, že třeba Bosch opravdu má svoji firmu, která je na likvidaci použitých baterií. S tím, že z toho je zbytkový odpad, si myslím, 10%, jinak všechno se to recykluje. Jo. Tak to je super. Vlastně, když jsme se bavili o energiích a o uhlí, tak ty máš teď projekt za sebou Legal Deeper, kde jsi sjížděl vlastně Mosteckou pánev. Bílinská. Bílinskou. V Bílině, no. A vlastně to byl velký projekt, dá se říct. Dlouho jste to plánovali. Dlouho jste získávali jako povolení, nebo když to tak řeknu. Teď jsi taky přijel z Etny. Ty děláš samý takovýhle jako velký projekty. Kam na to chodíš, na ty nápady? Hele, já v noci nemůžu spát třeba. Ne, to jsou věci, protože já jsem vždycky byl takový ten, co šel proti proudu. Jo? Že nešel jsem s tím zdavem, protože mi to nebavilo. A vždycky jsem si šel svojí jako separé cestou, anebo jsem šel proti davu. Ale nebylo to z toho, že vlastně by jsem neuznával ty věci okolo, ale chtěl jsem dělat něco svýho, jinýho a jinak. A zatím jako tyhle věci mě prostě jako baví, protože to jsou unikátní věci. S tím, že teď jsme třeba byli na Etně, jakoby na hraně kráteru, že jo, jsem sjížděl dolů po síře, že jo, a Míla Štáfek, kameraman, ten si tam třeba jenom kleknul, ty vole, na půl minuty, aby mě vyfotil, ty, a rozežralo mu to, ty, do půl hodiny, no, má ty rifle, jako tam měl díru. Takže let v takovýchhle podmínkách, jako fungujeme, most, nebo ta bílinská šachta, to prostě se válčilo skoro 4 roky, jako o povolení, jako nebylo to jednoduchý. Letos jsme tam byli znova, vlastně ten projekt byl Legal Deeper loni, letos jsme tam byli znova s Mílou Štávkem dělat unikátní fotku vlastně do Red Bull Illume, do celosvětové soutěže, což se nám povedlo a díky vlastně tomu, že už jsme tam měli otevřené dveře z toho projektu předtím, který dopad dobře, že i báňský úřad napsal, že to bylo jako super, což je jako super, ten kontrolní úřad napíše, tyvo, jako, že to bylo super. Tak jsme měli otevřené dveře a vlastně už i nám pomáhali jako ten šéf bezpečnosti, třeba ten Harry a tak, jako s tím, že jsme potřebovali něco na tu fotku udělat, takže nám dokázali otočit i to rypadlo tak, aby bylo zbukované ze zádu. Hezky, jako, hezky. Takže to jsou takový jako bonusy, který vlastně mě na tom baví, že ty lidi potom, když jakoby pochopí, co od nich chci a že vlastně jako vlastně nechci moc, jenom prostě, že tam stejně jdeme za tou fotkou, tak mě baví, že vlastně oni se najednou stanou součástí toho týmu, který to vytváří. Aha.
Že nejdou proti tobě, ale vlastně jdou jakoby s tím týmem. A je to těžký jako prolomit ty ledy, kor tady u nás jako v Česku? Hele, v Čechách si myslím, že my jsme taky jakoby napůl. Jo. Mm-hmm. Oni nás takhle vnímá i ta západní Evropa, že my jsme furt jako takový východní, jo. Mm-hmm. Že jsme blíž k tomu Rusku, jako, ale tak je to stejný jako prostě i to vnímání tady s tím, že já když přijdu s nějakým projektem, který jako je šílený, a řeknu, hele, pojďme to udělat, tak se mi to tady určitě prosazuje líp, než kdyby jsem to chtěl dělat v Německu. Mm-hmm. Že tam se dneska se každý bojí toho něco odsouhlasit, že jako něco můžu udělat, když já nevím, řeknu, že budu chtít jezdit po nějaký budově speciální, tak řeknou, hele, to prostě jako nejde. Ale najdou se ještě furt jako lidi, kteří řeknou, hele, já to riziko sám na sebe a prostě ti to povolení dám. Mm-hmm. A furt jich je tady jako v Čechách třeba konkrétně víc, než kdyby jsem to řečil v Německu, v Rakousku, kde ty lidi vlastně se bojejí těch, já už nevím ani, prostě ty ataky, jako dneska ty lidi na těch sociálních sítích dokážou být fakt jako hnusný a dokážou vyvolat jedním komentem vlnu dalších, kteří se přilepějí. Mm-hmm. A ty společnosti to nemají zapotřebí tohle ještě řešit. Mm-hmm. No. Takže si myslím, že to je jako kámen úrazu toho, že se zastaví jako schvalování dalších, jako nechci říct šílených projektů, ale dalších vůbec jakoby budování třeba cyklistiky a tak, jako mm-hmm. že se prostě ty lidi budou bát, který o tom rozhodují, budou se bát tyhle dát tu kůži na trh. No. Mm-hmm. Kolik tě máš takových projektů třeba za rok, takových velkých plus minus? Hele, plus minus, jako velkých mám 2 až 3, mm-hmm. menších samozřejmě, když to napočítám, zrovna dneska jsem dělal nějaký rozhovor do mezinárodního časopisu a začal jsem jim vyjmenovávat to, co mám v tom a mezi tím jsem měl to zranění toho kotníku, že jsem byl na 3 měsíce vyautovaný, jak jsem jim to vyjmenoval. A tebe zastupuje nějaká agentura, já říkám, ne, já jsem prostě one man show, takže jako to je... Tak hele, myslím si, že jich je třeba jako takových těch středně větších s těma velkýma jich bude třeba k 15 za ten rok, no. Mm-hmm. Což je, třeba na příští rok se připravuje, že jo, s tím, že jsem se začal spolupracovat s Besipem, mm-hmm. tak jsem ambasadorem za cyklistiku, že jo, ksichtem za cyklistiku, tak se připravuje na příští rok třeba edukativní projekt jako 10dílnej v rámci jako vůbec pohybu na jako na e-bike, mm-hmm. vůbec jak s tím zacházet a tak dále, takže jakoby i Besip pochopil, že vlastně s tou cyklistikou a elektrocyklistikou je něco potřeba dělat, protože se s tím, na tom se dá dobře udělat ten model toho, že vlastně tady máme elektrický koloběžky a takovýhle ty srandy, ale těžko je to uchopitelný. Že? Když se ještě vrátím k těm značkám, no. Se tady dotáhli. Ty jsi dneska už v té fázi, že asi za tebou chodí spíš značky, aby si jim dělal promo. Dá se tím jakoby živit na full time, nebo ještě tam vždycky k tomu musí být nějaká jako... Hele, tak jako nedá ti nikdo peníze za to, tyvo, jako že jsi pěkný. Jo, vždycky musíš vytvářet ty věci a já všechny partnery, který mám, tak mám vlastně dlouhodobý. Já třeba fan jako partnera na komponenty mám 20 let. Mm-hmm. Jo, takže třeba Dominik Markeťák s fanu mi řekl, tyvo, ty jsi jak Agassi v Nike, tyvo, ty my už tě ani nemůžeme vyhodit. Ale ten sponsoring dneska není o tom, že ti někdo dá za nějaký výkon, protože je to tak, že ty s nima spolupracuješ vlastně na budování té značky. Mm-hmm. Jo. A bylo by to hezký, kdyby mě dokázal uživit jeden brand, ale tohle není jakoby možný, takže jich musíš mít víc a v tu chvíli máš jakoby víc značek, který musíš být jim zodpovědný a musíš vlastně přemýšlet, jak s nima ty věci jakoby dotahovat a dělat správně v rámci jejich visibility tak, aby to bylo vlastně jejich tvář té značky prostě já jsem prezentoval správně a není to úplně jednoduchý jakoby tím proplout a hlídat si vlastně tak, aby si nevypustil něco, co vlastně je v nějakém rozporu a ne, že to ohrozí tebe jako to, že řeknou, hele, tak tohle si posral, bo my s tebou končíme,
ale tak, aby to neohrozilo vůbec tu značku. Protože vlastně za tou značkou jsou zase nějaký lidi, kteří tam pracují a může to ohrozit jich, takže je to prostě zákon padajícího hovna. Takže já nesu vlastně jako břímě toho, že když já něco poseru, tak to můžou odsrat tyhle další tři lidi někde dál, že jo, jako v managementu. Tak ono taky, než něco vypustíš nebo než něco uděláš, no, tak je to takový jako takový ping-pong mezi tím, já můžem, nemůžem, takhle, tohle. Jasně, je to složitý. Když se ještě vrátit do historie, ty jsi vlastně byl na Red Bull Rampage celkem třikrát. Třikrát, po čtvrtý jsem si ani takhle to číslo nevzal, protože samozřejmě jsme předtím natáčeli, já jsem si udělal koleno, tak jako. Ježiš. Takže jsem odjel jenom jako tréninky a do kvaldy jsem ani vlastně jako neskočil. No. No a jak se na to díváš, na tu zkušenost dneska? Jako, jel bys to znova? Ale určitě ne, jako to je tak, že já jsem tam byl, že jo, poprvé před 20 roky v roce 2002. Jsem dostal jako první Evropan vůbec pozvání na Red Bull Rampage. Vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu, trénoval jsem tam u nás v šachtě, že jo, protože jsem něco ještě z VHS kazet, jsem viděl, jak to vypadá. A takže jsem plus minus na to trénoval, přijedeš tam a vypadá to úplně jinak, že jo. Aha. To je úplně jako, ty vole. No a dneska jak prostě ten posun toho sportu, samozřejmě v jakýmkoliv sportu, už to, dřív to byl takový ten jako hardkorový sport, tak jako byl snowboarding a další věci. Dneska už jsou to prostě všichni atleti. Každý má prostě doktora, psychologa, ty vole fyzioterapeuta, prostě už je to vrcholový sport a už je to i tady jakoby prostě Red Bull Rampage, všichni ty závodníci jsou prostě vrcholoví sportovci. Jo, není to za těch dob, co jsme to dělali my, že jsme si dali tři piva a pak jsme se rozhodli teda večer, ty vole, jakože jo, že to bude dobrý a druhý den prostě vole, jsme šli do stěny, že jo, jako odházeli jsme pár šutrů a řekli jo, tak tady vole, tady to bude dobrý. Takže tyhle ty kluci jsou opravdu vrcholoví sportovci, bere se to jinak a je to správně, že to má tenhle ten vývoj. Cítíš nějakou změnu nebo cítil jsi změnu po tom, co se ti narodila dcerka? Hele, je tam větší zodpovědnost. No. Je to tak, že dokud jsme byli s manželkou, tak ona věděla, co si bere, nechci říct za hovado, ale jasně. A ta změna samozřejmě přišla. Ta změna přišla s tím, že jsem se furt smál do té doby, než se narodila, pak jsem si převzal tu zodpovědnost jakoby za ní, protože to není jednoduchý, že jo? Nebo jako jednoduchý, najednou to není o tobě. Jo. Najednou je to o tobě, o manželce a o dceři s tím, že vlastně jako ty jsi zodpovědnej. Ty jim vlastně pomáháš v tom životě, jakoby, jo? Máš tam být tu oporou a já jsem tou oporou v tu dobu vlastně jako přestával být, protože jsem si bral čím dál tím víc práce, čím dál tím víc stresu až tak, že to doplynulo vlastně do doby, kdy já jsem musel vyhledat pomoc. Ale ne psychologickou, vlastně bylo to na psychické bázi taky jako, ale vlastně jsem víceméně šel duchovní cestou a našel jsem si v tom jako svoji vlastní cestu a říkám tak jako ty 4-5 let, co mě to měnilo vlastně v jiného člověka, se teďkon dostávám na tu hranici, kdy vlastně to je 5 let po a vlastně se dostávám zpátky do těch svých vlastních vyrovnaných kolejí a protože potom jako když vlastně si položíš sám sobě otázky, jako proč jsme tady, proč tady vlastně žijem, proč já jako nevnímám ty stromy, které tady jsou jako pěkný, že to šustí, že vlastně opadávají, že listopad, že je to super, ty vole, že víš, jako že nebereš automaticky jako robot, že sedneš do auta, jedeš někam, vystoupíš, jedeš domů, tohle. Prostě, že jsme přestali, jakoby, já to vidím i na ostatních lidech, že se z nich staly takový, jakoby ty schránky toho, že berou jako ty věci jako automaticky. Dneska jako spoustu lidí jako jsou spotřební, že jo, používají věci, které ani jako nevyužijou, mají. A vlastně je to nejhorší, že se pak dostaneš do toho stádia, když stárneš a řekneš, ty vole, to byla dobrá hláška, že vlastně řekneš, ty vole, já už nemůžu, já bych sem chtěl. A teď, když můžeš,
tak vlastně nechceš. Jo? Nechceš dělat ty věci, jsi takový línej. A jo. Pak přijdeš do toho stádia, kdy budeš starší a řekneš, ty vole, já bych chtěl, ale vlastně nemůžu. No, takže je to dobrý to poznat dřív a dělat ty věci jako ty, který chceš dělat, který máš člověk rád. A vždycky někdy to prostě ta cesta je strašně dlouhá k tomu, že si prostě někdo řekne, já mám blbou práci a tohle to mě to nebaví. A já vždycky říkám, každá změna je prostě dobrá. Každá změna prostě přinese jenom lepší krok. A i když ten člověk odejde z té práce, tak najde třeba jinačí, ale jako nebude tak zaplacená, ale bude tam šťastný. A jako hodnota vůbec života nebo zážitku, nebo to nemůže být nikdy vyrovnaná jakoby na hmotných nebo peněžních věcech. Jo. Je to vždycky na emocích, energiích a na věcech, které jakoby tebe jako člověka nabíjejí a vlastně dělají ti ten životní motor. Jo, že to jsou prostě věci, které já jsem začal poznávat a dneska vlastně místo toho, aby já jsem šel s klukama na pivo, tyvo, tak si sednu, zapálil si vonou tyčinku, zamedituji si, tyvo, jsem spokojený a pak je doběhnu, tyvo, ale nedám si těch 8 piv, ale dám si ty 3. Jo, jako, že, takže jsem potom jako vyrovnaný sám v sobě a hlavně jsem si řekl, že si chci ještě jako třeba to kolo jako užívat. Že aby mi to vracelo zpátky, protože já jsem měl v období, kdy vlastně jsem si ho neužíval, jenom jsem to dělal tak, že jsi někde zasmluvněný a musíš ty věci udělat. Jo, a dneska vlastně se mi to otočilo vevnitř, že mě ty věci jako baví. Baví mě ty expedice, které děláme a ty neobvyklé věci. Mm-hmm. Protože kdyby jsem dělal ty samý, tak už asi na tom kole nejezdím. No, jako jezdím pro sebe, ale prostě, by mě to nenaplňovalo. Mm-hmm. Jako neposouvalo by mě to dál s těma myšlenkami, že ještě něco vymyslel, ještě něco zajímavějšího a potkávat ty lidi ty vole, a prostě motivovat ty ostatní lidi, aby se sebou něco dělali. Mm-hmm. Musí. Takže ten motor tam je vlastně jako, dá se říct, více jako zdrojů. Je tam to i ta rodina, ta zodpovědnost vůči té rodině, no. Potom i to, že jako chci si to tady ještě užít co nejvíc, když ještě jako můžeš. Hmm. A je tam i to, ten závazek vůči těm značkám, taky tam hraje roli. Hele, je to tak, ale vlastně ty, když v tom najdeš jako pěkně ty kolečka zpřevodovaný, který do sebe zapadají, tak jsem zjistil, že ty určitý věci a zásadní věci se dají dělat bez tlaku a úplně takhle jako v klidu, než jako se z těch věcí stresoval. Já jsem se dopředu stresoval s něčím, co ještě nepřišlo. A už jsem měl varianty, jak to vyřešit, kdyby to se... Ty dneska už říkám, ty to vyřeším, až to tady bude, tak ten problém budu řešit, ale nebudu řešit, když ještě nenastal. No, takže to jsou takový jako jednoduchý impulzy, jak jako dneska fungují, ale je to... Jako živit se sportem není úplně jako jednoduchý. Já nemůžu říct, že se živím úplně sportem, protože tam jsou nějaký váhy, ale vlastně jakoby ani ten management, to co dělám jako okolo sebe, tak ten sport jedno bez druhého by nebylo. Kdyby nebylo tohle, tak není. Tak vlastně jako padne, kdyby jsem přestal jezdit na kole, tak padne, to je vlastně ty partneři a ty věci, které jsou okolo, že jo, jako, tak musí to být prostě, ty misky vah musí být vyvážený, no. Mm-hmm. Super, když se přesuneme ještě k produktům DJI, jasně. Tak ty si vlastně... Já furt kecám, měl... vejte, ne, dobrý. Super, ty jsi měl vlastně 8.1, teď jsi měl 2 a teď jsi tady fasoval 3, máš ještě Miníka 2, jak se celkově koukáš jako na DJI? Já mám, prosím tebe, Miníka 1. Jedničku a pak ten, prosím tebe, vždycky mi ho nějak vyreklamuju, protože trefím to, ten care ještě, víš co? A ho někde rozvěsím po stromech a tak a musím říct, že ta jednička je prostě nesmrtelná, že to fakt jako super, že já jsem to zadrátoval, prostě utrhl jsem rameno, zadrátoval jsem, furt to letí to, nesmím rozbít teda ten stabilizátor, jo. Tak je to na hovno, je to rozklepaný, že jo. Ale vlastně jsem minule přivez i z Rakouska podvodní záběry, že jo, jako, no tak jako Miníkové, který mi ztratil signál, že jo, protože tam mají ty Rakušáni mají ty rušičky, že jo? Ty antény kvůli armádě a normálně jsem ztratil signál bůl a šel pod vodu a normálně mám podvodní záběr ještě, takže říkám, to je super. Takže nesmrtelný, my mu říkáme Johnny 5, jak byl ten robot, Johnny 5, takže
Ten je nesmrtelný a to mě jako baví, že je to malý, že to vyndáš. Jediný, co tam vlastně jako mě vždycky tak jako trápilo, než se to spojí, že musíš tam dát ten telefon, než to spojíš. To je vlastně nejdelší proces. Jo, jinak potom on, když nepotřebuje skalibrovat nebo najít si nějaký ty srandy, takže frčí hned. Tady k té srandě, hele, všichni odlehčujou, zmenšujou, DJI zvětšuje a vlastně stěžuje, jo. Ale je to vlastně na úkor něčeho, že říkám, ta dvojka vypadala jako super top, pecka, je to dobrý, ale není to úplně si myslím určený do podmínek třeba, který dělám já, nebo na ten úplně adrenalinový sport nějaký. Protože jsou tam přece jenom takový jemnější věci, ať už ten přenos vlastně těch dat a tak. A baterka nevydrží dlouho a tohle to je vlastně jako ten to adventure combo, má to ten futrál, že jo, takže se nebojím, tyhle, že s tím někde vemu větev a tak, něco se s tím stane, ale hlavně to, že je to větší a je to těžší, tak je to prostě díky té baterce, která samozřejmě vydrží díl a když já budu někde dva dny ve stěně bez elektriky, tak můžu vlastně vemu si jenom ten pack těch třech baterek a můžu měnit jenom karty a baterky a nepotřebuji žádnou powerbanku a řešit, jako, čím to dobiju nebo nedobiju. Že jo? Přesně. Jo, za mě jako taky to zajímavý krok a... Mě třeba jako překvapilo s tím, že už změnili trošku ten úhel toho, že vlastně i na vejšku jsou tam vidět celý řídítka, jo, že se to vyřízne, na té dvojce to nebylo vidět, protože ta si myslím, že měla menší úhel, tam měla nějakých 160, něco takového. Tak nějak, no. A tohle to už má vlastně širší to rybí oko, takže i na vejšku je tam prostě vidět celý to kolo, celá ta trasa a vlastně pro... Ty socky dneska na použití, tyhle, na ty Instagramy a na ty srandy je vlastně tohle to super. No. Hmm. A je dobrý, že zanechali z té dvojky ten zámek, ten magnetický, ten rychlozámek, že je to cvák, otočím, že jo. To je pravda, no. No a těch držáků vlastně, když budu mít na sobě jakoby víc, tak už nemusím řešit, jako vycvakávat někde něco a už jenom si vlastně vycvaknu tuhle tu krabici a zase si ji někam přepnu, že jo. Přesně, no, z toho uživatelského pohledu to je jako... Jo, ono potom, jako když ve stěně, tyhle, že prostě teď, jak jsme byli na té etně, tak nahoře prostě 4-6 stupňů, bočák, fouká, teď ti do toho jde ta síra a teď ty něco jako v rukavicích hřeš, jo, jako ty drobné věci. No, to ani třeba říkáš, ty vole, bych si chtěl udělat tu fotku na ten telefon, ty vole, někde. A teď ti odlítává, ty vole, helma, teď si musíš sundat tu rukavici, protože, vole, musíš si to jako vyfotit někde. A tohle z toho, víš, je to, jakoby... robustní, ale prostě uživatelsky i v zimě, prostě v těch velkých rukavicích si to prostě zapneš, připneš, nacvakneš. Jo, nemusíš nic robovat. Čím menší to je, tyhle, tím rychlejš to ztratíš. No. Vždycky tak je. Jo, super. Ještě něco na závěr, co bys chtěl třeba zkázat budoucí generaci, co bych chtěla jezdit hlavou dolů z kopce. Hele, určitě, tyhle, že spíš jako, ať zůstanou sami sebou, tyhle, ať prostě nekopírou ostatní, že jenom ať se učejí na chybách ostatních a vlastně jedou si svojí vlastní cestou, hlavně, aby to bavilo. A hlavně, aby vyjeli na to kolo. A ne, aby vyjeli jako virtuální svět. I když mi tady vlastně virtuální svět trošku jako prezentujeme, ale furt je to virtuální svět, který je natočený z reálu, jakoby, a když nevyjedou, tak si to nenatočí ani. Že? Jo, tak super. Tak díky moc, že jsi byl dnešním hostem. To není zač. Díky moc vám, díky, čau. Že jste to sledovali. A sorry za ty keci, no, já jsem nějaký kecanej, já už mám třetí kafe, ty vole. Like, odběr, follow, znáte to. Pokud byste měli tip na dalšího hosta, tak určitě napište do komentářů a budem se těšit u příštího dílu. Díky moc. Čau. Čau.